fajn. Mohla bych se teda slíknout z té košile. Takže jdu do zádu. Tak super, už jsem teda převlečená, jako sundaná a sundaná, oblečení. A teď vlastně bychom mohli otevřít, takže já se jdu sednout, jo. A čekat na zákazníky. Teď to se spíš budu na tabletě, protože nevím, co jinýho dělat, že jo. Au. Jako jo, mohla bych si už otevřít. Tak já tady počkám, kdyby přišel nějaký zákazník. No, máme to tady nově otevřené, takže nevím. Mio, pojď. Ale mě se tam nechce. Musíme podpořit maminku, ale že už má otevřeno. Tak jsme tady dělali nějakou propagaci, když si tím nechce, já jdu naštět mamku. Fajn. Pojďte do maminky na krámu nového. O, tady propagace je dost divná. Ani nevím, či se tomu říká propagace. No nic. Ahoj zlato. Ahoj lásko. Au. Tak, I don't know. Tak jak se máš? No, docela fajn, jako jde to. Víc, dokonce jsem přišla z práce a šel jsem i hned pro Máju. Teda, pro Miu. Jo, ty jsi musel jít i pro Máju, nebo prostě řekl Mája. Ne, však obědy začínají na M. No, to je pravda. No nic, hele, zítra jdu taky do práce, takže budeš muset vyzvednout i tu Máju, jo? I Míšu. Jo, prosím tě. No tak vidíš. Když chceš rovnou tady něco koupit Miušce, máte nározky nebo něco. Co si tak Miuška tam dělá? Propagaci. No, Mia. No nic, tak já se zpátky sednu, protože vlastně jako musím. No tak já jdu teda něco dohledat. Tady je sladký, tak to si udělám. Pojďte do maminčina krámu nového. Maminčina krámu? A tak se to nemenuje. To se jmenuje... Co to má za jméno? Ani to nevím vyslovit. No nic, to je teda tvoje mamča, jo? No jo, dneska to zrovna nově otevřeli, tak musím dělat propagaci, nebo jak to říká, tak mi to řekl táta. Zatím je vevnitř u mamky. A ono je otevřeno. Vidíte snad tady napsané open? No jo, vidím. Tak vidíte, tak můžete jít, ne? Jo, jdu. Nebylo by lepší, kdyby ty dveře byly otevřené? No tam jako vlastně musíte vstoupit a ono se otevře. A jo. Dobrý den. Tak já jsem se tady ve začátku. Ale tady jsou nějaké hračky. A šály, no tak to si musím podívat na ty šály nádherné. Ty jsou pěkný. Pojďte do maminčina krámu nového, ať tam má více lidí. Podle mě spíš nového krámu? Co? Určitě jenom potřeba vydělávat peníze. Proto najmula malé děcko, aby dělalo propagaci. Ne, to mi řekl táta. A proto je to tvoje mamča? No, ono se vlastně tak bude jmenovat. Takhle to ještě starý návod. Proč se jmenovat mamči krám? Jak divné. To tam snad šije nebo prodává děcka, že je mamča? No, nevím, ale jako je moje máma, tak jako proč ne? Že jo? No, takže žádný proč ne. Ty řekneš mamince, že ať ti tady nenechává. Tak aspoň, a tam jsou 3 lidi, nechci se aspoň podívat, je to fakt dobré. Ty jsi tam byla? Jop. Já jsem tam mamce pomáhala udělat, protože jsem chtěla vystavovat. Ještě pomáhat? No to ti kašlu. Žádnou menší propagaci nechci. A navíc by určitě chtěla nějaký peníze pro malé děti, někam do Afriky. To jako fakt nepotřebuji. Nějaký maminčiny krám. Au. Tak to se jde podívat. Dobrý den. Už to je tvůj mamči krám. Dobrý den. Jo, to je mamči nový krám. No, takže asi tak. No, tak to se rádi podíváme, že jo, ženo?
A nebo to třeba máte tam něco pro miminky, když se jmenuje Mamčí Kram? No jako jsou tam pár mých hraček, který jsem nechtěla, takže jo, jako jo, jsou to nějaké hračky. Nebo vlastně nevím, jestli tam dala. Ona vlastně ještě nakopila nějaké hračky. Nevím, asi bude mít ještě nějaké v skladě, takže asi tak. Tak to se budeme podívat. Tak jo. Můžete vstoupit? Tak to se jde podívat. Pojď, lásko. Au, už jdu. Koukej na ty hračky tady. Tak se pokochej po hračkách, já se zatím budu podívat po nějakým, co já vím. Jakože, Majenko, já tě otevřu, ale, no, já tě otevřu, lásko, ale, protáhni se, ale jako, já tady natáčím, lásko. No tak fajn. Říkejte. Jdeme dál. Prostě se to jde pokačí, že jo? Ach jo. No, takže se tady podívat po nějakém tom jídlu. Tam je sladký, tam já nevím. Tady máte různý jídla, tak je Ruse. Chtěla byste nějak pomoct něčím? Ne, tak zatím koukám. Dobré, kdyby něco, tak zavolejte. Dobře. Hele, třeba dělat to nějakou pitomou propagaci. Tak co kdyby